Michal s Markem zdraví všechny fanoušky Formule 1. Jsme zpět s půlročním hodnocením sezony. Omlouváme se hned v úvodu za menší neaktivitu v posledních týdnech způsobenou nedostatkem času, ale dneska to napravujeme se vším všudy speciálem, který si můžete pustit jako přídavek po Ice Kingu, který již určitě máte za sebou. Takže nadech, výdech, jdeme na to. Ještě předtím, než se dostaneme k nabitému programu, tak všechny naše pravidelné i nové posluchače a fanoušky zveme na platformu Hero Hero, kde nás můžete finančně podpořit částkou 4 eur a kde si na jednom místě můžete poslechnout rovnou 2 podcasty a stát se našimi exkluzivními fanoušky, kteří budou mít celoroční výhody a automatický vstup do soutěží o ceny v obou podcastech. A nejenom to, každý, kdo se k nám přihlásí k odběru, bude mít přednostní právo do naší typovačky, může být pozván do našeho podcastu nebo dle jeho přání zakomponujeme různá témata či grafiku na našem Facebooku. Kompletní seznam výhod najdete na naší facebookové stránce DRS Podcast nebo Gegenpress Podcast. Všem přispěvatelům moc děkujeme a podstatnou část všech věnovaných peněz využijeme na ceny do soutěží v obou podcastech. Marku, ja tě po několika týdnech zdravím, ahoj, na Slovensko. Čau, no, pekne dávno sme sa nepočuli. Ano, ale dneska to napravujeme speciálem, ve kterém budeme hodnotit všechny týmy, takže vezmeme to pěkně od posledního k prvnímu. Oba dva si popovídáme dneska ohledně nějakých aktualit. Pojďme se podívat na nějaké poznatky, které nám přinesly poslední týdny a poslední měsíce. Za prvé, já bych se asi chtěl zastavit jako první u toho velkého zemětřesení v Alpinu, kde vstoupil třeba, že jo, před několika týdny mimo jiné, nebo vstoupilo konsorcium včetně, nebo ve kterém působí Ryan Deadpool Reynolds, a Alpine dostal finanční výpomoc, injekci, nebo jak to jinak nazvat, v hodnotě 200 milionů dolarů, ale v Alpinu se teď vůbec nic nedaří, že jo, všechno, co začal Laurent Rossi tou velkou kritikou, kdy pálil do vlastních řád a řekl, že spousta pracovníků jsou diletanti, amatéři. Marku, zhodnoť, jak na tebe působí právě to velké personální zemětřesení ve francouzském týmu? No Bruno Famin to pomenoval jednoznačne, že jednoducho nie sme spokojní. Mm. Hej, a ono, keď sa na to človek pozrie z nejakého možno dlhodobého hľadiska, tak ako reálne na čo môžu byť spokojní? Ja myslím si, že asi všetci, ak máme tu aj my fanúšikov Alpínu, tak dúfam, že sa nám teda ozvete a myslím si, že budete aj teda so mnou súhlasiť, keď povieme, a ty si to trošku aj načal v tej svojej príprave na tento diel, že tomu týmu by prospelo trošku také zmedzinárodnenie. Lebo akože v dnešnom globalizovanom svete sa nejakým spôsobom utiekať len teda k tomu francúzstvu Mm. je asi teda veľmi krátkozraké, že budovať ten tým ozaj len na základe toho, že teda je francúzsky a čerpať, dajme tomu, len z francúzskych finančných ľudských zdrojov a podobne. Čo sa týka tej investície toho konzorcia, ktorého členom je teda aj Ryan Reynolds, o túto investíciu by som sa nebál. V každom prípade ono to miesto v tej Formuli 1 má obrovskú cenu, ktorá ešte bude stúpať, bez ohľadu na to, ako by, dajme tomu, sa Alpine výkonnostne vyvíjal, ale v každom prípade si slubujem od týchto zmien to, že trošku sa upustí od toho nacionalizmu, ktorému by som možno rozumel do veľkej miery, keby sa jednalo o možno značku Renault, ale takto ešte keď je to schované za tú malú značku Alpine, ktorá fakt... Neviem teda ako u vás, ja som v živote videl jedno jediné auto Alpinu na Slovensku napríklad, jazdí normálne po ulici. Hej, čiže keď, dajme tomu, si človek aj vygooglí túto značku, tak majú, ja neviem, 2 modely, ktoré akože technicky ani výkonnostne za veľa nestoja. Iné je to už z hľadiska ceny. Tam už tá prírážka je teda slušná. Je to celkovo taký naozaj zvláštny projekt, boli tam komunikované teda nejaké predstavy, ale celé marketingovo táto hra je proste taká celá vzácna. Čiže akože keby som si mal tipnúť, že ako to na mňa vplýva, tak to poviem tak, že keď sa vrátim na začiatok, že horšie to byť nemôže,
No, síce dobre, teoreticky by mohlo, hej, čo sa týka bodov, ale vzhľadom ozaj na to zázemie, vzhľadom na to, ako majú jazdeckú dvojcu, si myslím, že to nemôže byť už teda horšie. A pokiaľ sa teda to nové vedenie, nový manažment na to bude dívať už povedzme podobne a otvorí si väčšie to okno možností z hľadiska nejakého hiringu a z hľadiska teda nejakej práce, tak by to mohlo ísť teda vyššie aj výkonnostne. A z týchto dôvodov očakávam aj to, že sa nám po nejakých pár rokoch aj tá značka Alpine stratí a možno sa to vráti naspäť k tomu Mhm. Renaultu. No, já se k drtivé kritice Alpinu přidám, až na ně přijde řada v našem hodnocení týmu. A co se týče dalšího takového menšího bodu, tak máme 7 pilotů, kteří jsou bez smlouvy na příští rok nebo na příští sezónu. Lewis Hamilton, Kevin Magnussen, Nico Hülkenberg, o něm se ale můžeme pobavit v tom smyslu, že jeho smlouva už by měla být upečena a připravena. Guan Yu Zhou, Yuki Tsunoda, Ricciardo, samozřejmě o něm si taky popovídáme, a Logan Sargent. A když to vezmu z mého úhlu pohledu a z mé optiky, tak samozřejmě Lewis Hamilton je velké a obrovské překvapení a je to jedno velké tížidlo pro Mercedes, že on ještě nemá podepsanou tu smlouvu. Je to prostě velký problém pro Mercedes, je to velký problém pro Tota Wolfa a ani tak ne nijak obrovský problém pro Lewisa Hamiltona. A věřím tomu, že je tam spousta zádrhelů, spousta vizí, které jsou hodně rozdílné, jinak bavili jsme se o tom, proč by jinak otáleli tak dlouho s tímto podpisem smlouvy. Ano, trošku jsme se rozdělovali nebo rozcházeli v názorech, že třeba se čeká na nějaký vhodný okamžik pro zveřejnění této smlouvy, ale já pořád věřím, že navenek může toto Wolf působit jako velký a blízký přítel Lewisa Hamiltona, o čemž ani nepochybuju, že třeba i jsou, ale co se týče nějakého profesionálního, pragmatického přístupu, já nevěřím tomu, že si vyhoví ve svých kritériích a vyhoví si v tom smyslu, že třeba by slevili ze svých nároků. Myslím si, že určitě ne. Oba dva to jsou berani, oba dva to jsou tvrdí vyjednavači, takže za mě i tato sféra problémů, co se týče zatím nepodepsané smlouvy, působí negativním způsobem na výkonnost Mercedesu. A co se týče Kevina Magnusena, jenom toho ještě bych okomentoval. Jeho výkony, samozřejmě DRS podcast mu gratuluje k nedávnému narození druhé dcerky, ale co se týče jeho výkonností, ta je velmi špatná, nebo respektive v kontextu Haasu je velmi špatná, alespoň v tom smyslu, že před rokem, kdy ještě v Haasu jezdil Mick Schumacher, tak byl to právě Kevin Magnussen, který působil jako velmi zkušený harcovník. Jeho výkony nebyly vůbec špatné, všichni pamatujeme ještě na tu Brazílii, ale na druhou stranu a vlastně v kontrastu s ním Mick Schumacher vypadal hodně slabě, asi takhle bych to nazval, ne, že by se nesnažil, nebo ne, že by něco podcenil, ale prostě vyloženě na to ještě pořád neměl. A teď se zase karty obrátily a Nico Hülkenberg vypadá naprosto parádně. Velká výpomoc Haasu, velká trefa do černého ze strany Güntera Steinera a Kevin Magnussen právě v kontextu a v kontrastu s Hülkenbergem vypadá velmi špatně, velmi slabě, velmi pomalé. A já věřím tomu, že musí bojovat o ten svůj kontrakt a vůbec bych se nedivil, kdyby nepřišel. Kdyby Günther Steiner vsadil na někoho jiného a stejně tak zkušeného. Rozhodně si myslím, že Günthera Steinera už na hodně let dopředu opustila ta myšlenka mít v týmu buď to dva mladíky, anebo alespoň jednoho velkého talenta a mladíka společně s nějakým zkušeným pilotem. Já věřím tomu, že pro několik sezon dopředu budeme v Haasu vydávat pravidelně dva zkušené piloty. Naprosto súhlasím a ja by som ani Magnusenovú pozíciu možno nevidel tak negatívne. Asi tretí rok by rozhodol a ak by sa možno niečo také malo, ja neviem, opakovať, je treba povedať, že Hülkenberg mu strašne naklada v kvalifikáciách hlavne, ale zase je výhoda toho, že v Valdách sa body nerozdávajú, už v tom pretekovom tempe je to horšie, určite sa k tomu dostaneme, že v pretekovom tempe asi môžeme normálne, že Haas teraz považovať za asi najhoršie auto. Takže uvidíme. Zase Hülkenberg bol opäť v tej pozícii ako Magnussen minulý rok.
parádny štart, parádne sa ukázal, predčil ozaj aj tie asi najoptimistickejšie očakávania, takže uvidíme, ako sa vyvinie druhá polovica sezóny. No, v každom prípade najdôležitejšie zo všetkého je to pretekové tempo, ktoré nevyzerá dobre a tým pádom už je nejakým spôsobom zbytočné sa baviť o tom, že koľko ešte bodov môže Haas získať, alebo na akom mieste lepšom by, dajme tomu, mohol skončiť. Tento tým, myslím si, že ak by skončil na mieste, na ktorom je teraz, tak nemôže vládnuť nespokojnosť. Aj keď jednoduché to nebude, ale samozrejme ich konkurenti tiež nie sú v ideálnej situácii. Tam už potom je kľúčová tá druhá vec, že aby nikto Gina Haasa neštval s nejakým nadmerným rozbíjaním auta, ako sme to videli v minulosti. Takže za mňa asi toľko. To myslím si, že Magnussen asi sa nemusí zatiaľ báť vyslovene o svoju stoličku. V každom prípade, no, čo by bola alternatíva? Tam už je to napríklad zložitejšie. Koho tam pošleš? Čerstvého majstra sveta Formuly E? Jakea Dennisa? Ten dokonca ani podľa jeho slov nechce ísť do Formuly 1. Čo sa týka nejakých skúsených harcovníkov, ktorí jednoducho majú skúsenosti z tej Formuly 1 a sú preverení výsledkami, tých mi fakt není veľa. A prečo by som... Prosím? Perez tam pôjde, Perez tam skončí určite. Perez, fúha, no tak to by bol pekný horor. Akože, ale ako reálne, hej, keď by sme sa mali baviť o menách, ktoré sú v súčasnosti mimo gridu, fakt není jednoduché nájsť ozaj kvalitatívne lepšiu alternatívu. Čiže nemyslím si, že by sa mal báť o svoju sedačku. No, ale nemyslím si, že bys měl mít úplně pořád stejný názor na situaci kolem Lewise Hamiltona. Rovnaký názor teraz v akom zmysle, že... No, že si byl celkem jako, že jsi to bral jako klidně, že není kam spěchat, že určitě jejich interní komunikace ohledně nové smlouvy by měla probíhat dobře, optimisticky nebo pozitivně a že už je to jenom otázkou času, kdy to zveřejní. Aspoň to si to pamatuju, že jsi to říkal. OK, pekne zhrnuté a nemám dôvod nejakým spôsobom toto stanovisko meniť. Fakt? No jasné, lebo napríklad na mňa to pôsobí tak, že aj všetci to vieme, samozrejme Sam Hamilton sa tým netajil, že v podstate delegoval na ďaleko viacej ľudí tento servis, hej, ohľadom všetkých týchto jednaní a podobne. A ono to tak býva, že pokiaľ tieto veci na niekoho deleguješ, kto samozrejme určite za to dostane tučné percentá a takéto veci, tak možno tie požiadavky hrotia ďaleko ďalej, než by si ich možno hrotil ty. Ja to napríklad takto beriem. Hej? Takže určite to nie je jednoduché. Sami sme videli, čo do médií presiaklo ohľadom Hamiltonových požiadavok. Ako sa tam špekulovalo s 10-ročným kontraktom a hoci kedy môžem skončiť a tam zlatý padáčik a tam platené ambasádorstvo a proste takéto veci. Takže ako pre Mercedes určite nie je jednoduché to dostať do nejakých mantinelov, kde by boli spokojní úplne všetci. Lebo to už nie je len o Totovi Wolffovi a Lewisovi Hamiltonovi, to je o spokojnosti obrovského množstva ľudí tým pádom. A čím sme ďalej, čím aj Hamilton je stále veľmi marketingovo dôležitý, extrémne dôležitý pre tú stajňu a bude asi dôležitejší ešte viac, keďže rastie jeho značka, rastie značka Formuly 1 ako taká, rastie Mercedes ako automobilka, rastie Mercedes stále ako stajňa, aj keď výsledkovo by sme sa mohli baviť, že to nie je teda ideálne. OK, jasné, ale aj tak. Čiže proste jednoducho musia dostať nažrať všetci, keď to mám povedať hnusne. A ešte chvíľku to potrvá, ale určite k tej dohode dojde. Je to možno trošku iná story ako s Leclercom, k tomu sa určite pri Ferrari dostaneme. No ale jak říkám, to je právě ono, co jsi teďkom popisoval, že přece jenom ta rozdílnost v mnoha směrech si myslím, že je docela výrazným problémem. Já samozřejmě nepochybuju o tom, že toto Wolff chce, aby Lewis Hamilton pokračoval a vůbec nepochybuju o tom, že i Lewis Hamilton sám chce, aby pokračoval v Mercedesu.
Ale jak říkám, já bych vůbec nebyl překvapen, pokud by jednání ztroskotala. Nedokážu si představit, že by toto Wolff jako 33% vlastník a majitel týmu Mercedes kývnul nebo couvnul výrazným způsobem, že by, nebo do takových hodnot, se kterými by on sám nebyl spokojen. Já věřím tomu, že on je pragmatik, že on je, co se týče nějakého finančního pohledu na věc, rozhodně nekompromisním a přísným člověkem, takže já bych rozhodně jako fanoušek, kdybych byl fanouškem Mercedesu, tak bych rozhodně nebyl optimista a rozhodně bych samozřejmě si přál, aby k dohodě došlo, ale rozhodně bych to neviděl asi stejně jako ty. Myslím si, že na veřejnosti je samozřejmě probíráno to PR a že všechno je v pořádku a že prostě se jenom musíme dotlačit do nějakého úspěšného konce. Tím já vůbec nepochybuju, že takto delegujou a takto prezentujou svoje nějaké interní komunikace, ale já věřím tomu, že uvnitř jsou velké rozpory, že uvnitř jsou velké problémy a navíc, když k tomu připočteme letošní velmi špatné výkony a výsledky a rychlost monopostu Mercedesu, tak nevěřím tomu, že Lewis Hamilton je v nějakém dobrém rozpoložení a v dobré konverzační kondici právě jak skrze své právníky a tak samozřejmě on sám vůči toto Wolffovi. Ja len k tomu doplním, že dobre, že nedohodnú sa, tak akú aj Hamilton má alternatívu. Red Bull? Nereálne. Že by sa sťahoval do Maranella? Nereálne. Každému asi napadne ako prvé Aston Martin. To by celkom šlo, len Alonsovi sa stále končiť nechce a na výhadzov Strolla je podľa mňa ešte veľmi skoro. Naviac samozrejme áno, majiteľov syn. Ďalšia vec, dokáže Lawrence Stroll splniť, dajme tomu, jeho finančné požiadavky zatiaľ v tejto situácii. Ďalšia vec je výkonnostná. Hamilton samozrejme túži po tom 8. titule. Kde má naň v strednodobom hľadisku väčšiu šancu? Asi stále v tom Mercedese jednoducho. Čiže aj toto je pre mňa ešte ten indikátor toho, že je to naozaj len otázka času. No, já věřím tomu a samozřejmě tento podnět je validní a dokážu ho samozřejmě respektovat a chápat, jenže já to mám tak a samozřejmě zase mám tu inspiraci spíše z toho vrcholového fotbalu, ale na druhou stranu já věřím tomu, že právě tito úplně 3ačkoví sportovci a ti mega vrcholoví sportovci obklopení spoustou lidí, co se týče zájmu a zájmových skupin a tak dále, tak oni nehledí do té budoucnosti. On neřeší. Já nevěřím tomu, že Hamilton by řešil to, co si teďkom naznačoval, že jestli půjde do Ferrari, jestli půjde do Red Bullu, jestli půjde do Aston Martinu. Shodou okolností já taky typoval jsem, že Aston Martin je jeho alternativní cesta, ale i kdybych to takhle typoval, tak nevěřím tomu, že on se na to takhle dívá. Cristiano Ronaldo taky, jak byl v Manchester United, tak on se nedíval na to, jestli půjde do Bayernu, jestli přestoupí zpátky do Real Madrid a vidíš, a skončil v Saudské Arábii a on to ani neplánoval. On plánoval prostě zůstat v Evropě, vyjednal si tam ten konec, poštval si proti sobě Manchester United a skončil prostě v Saudské Arábii, navzdory tomu, že počítal s tím, že přestoupí do Bayernu Mnichov. Jo, takže já věřím tomu, že prostě Lewis Hamilton vidí tu svoji budoucnost jenom v Mercedesu, ale prostě všemi prostředky jako beranidlo jde za těmi svými požadavky. Samozřejmě, že potom někde možná může slevit, ale věřím tomu, že pro tyto sportovce, pro tyto vrcholové lidi, to už není jenom otázka toho, jestli dostane prostě 50 milionů nebo 100 milionů, ale jde jim tam o tu prestiž a jde jim tam o to, že oni neustoupí více, než ustoupí ta druhá strana. Takhle bych to asi shrnul z mé strany. OK, čiže vlastne dá sa povedať, že obe strany sa chcú dohodnúť a akože, tak ak sa obe strany chcú dohodnúť, tak sa dohodnú. Takže zase napríklad, že týmto, čo si povedal, si mi len potvrdil tomu môj názor, ale rozseknite nás v komentároch, prosím vás. Čo si o tom myslíte vy? Určitě budeme rádi. Pojďme na další takové mikrotéma, které nám nabídla první polovina sezony, a to je to, jak jsme se společně bavili ohledně těch monopostů, které
neuspokojily ty požadavky jednotlivých týmových šéfů, ať už to je právě zmíněný Mercedes, ať už to byl McLaren, který vlastně, že ve druhé sezóně za sebou nepodchytil ten začátek sezóny. James Key byl de facto odvolán za nedostatečný monopost a spousta dalších jiných změn napříč 10 týmy v rámci Formule 1 jsme mohli zaregistrovat. Týmy vlastně nepodchytili ten koncept ze zimního testování. Vidíme tady problém v tom smyslu, že ať už to je právě ten McLaren, Mercedes, ať už to je Ferrari, které taky nějakým způsobem drhne, ale tam se můžeme bavit o tom, jestli je to fakt monopostem, nebo jestli je to fakt tím lidským faktorem. Haas, Alfa Romeo jsou prostě nespolehlivé auta, co se týče alespoň získávání nějakých bodů. Já vím, že se to od nich neočekává, ale prostě nemyslím si, že jsou tam spokojení a samozřejmě Alfa Tauri, to je jedno velké fiasko. Takže moje otázka zní, můj pohled na toto zní, já jsem si teda taky pustil Ice King a souhlasím tam s názorem, nebo de facto je mi ten názor sympatický v tom smyslu, že opravdu tam vidíme ten konzervativní a pragmatický přístup ze strany všech těch šéfů a všech těch lidí, kteří mají rozhodovací možnosti, že nevidíme množství nových, nechci říct mladých, ale nových tváří, které přicházejí z vnějšího světa do Formule 1, ale naopak ty týmy cílí na všechny ty odvolané technické ředitele, na různé pracovníky aerodynamiky, šasy a tak dále. A nehledě na to, jestli prostě zklamali v těch daných ex-týmech, ale jako jiné týmy je zase naberou k sobě, protože jim prostě věří jejich expertizám, věří těm jejím x letým zkušenostem v rámci Formule 1, jasně, to se dá taky pochopit, ale přesto všechno mě taky celkem dost udivuje ten až moc přílišný pragmatismus a přílišný konzervatismus v tom smyslu, že týmy prostě si nemůžou dovolit v rámci dnešního přísného sportovního světa angažovat vnější tváře s nějakou neporovnatelnou zkušeností než ti, kteří mají, jako je třeba Pat Fry. To je zajímavý fakt, který se teď v rámci F1 nosí, a sice, že tam je velký pragmatismus, že tam je velký konzervatismus, že nevidíme množství nových tváří ve Formuli 1, zejména na těch technických pozicích. Na prvý pohľad to vidno už z hľadiska pilotov, hej, že sa nám to tak nejak mení na nejaký klub už nejakých proste stabilných ľudí, ktorí len menia trička, občas si dajú pauzu, potom si dajú zase iné tričko, jazdia v inom aute. Ale vidíme, že je veľký problém ozaj pre nejaké nové tváre sa dostať teda do toho auta. Veľmi podobné je to samozrejme aj v tých technických, prípadne manažerských štruktúrach. Ono na jednu stranu sa možno ani nie je čomu čudovať, lebo asi je naozaj na nezaplatenie to, že človek už má tie skúsenosti, zažil si nejaké procesy a vie teda, že čo bola ich výhoda, nevýhoda a vie samozrejme tieto isté veci implementovať. Ďalšia vec je aj teda veľké také technické špecifikum tej Formuly 1, ktorá sa veľmi ťažko dá porovnávať s hociakou inou sériou. Aj keď možno časom budú možno cenné technické mozgy z Formuly E napríklad, tak naozaj sa zvýši teda ten podiel elektrickej energie na tom výkone. Teoreticky sa to môže premietnúť aj do tohto, len zase je tam tá vec, že títo ľudia sa aj tak nestanú hlavami tých oddelení. Že stále jednoducho tí šéfovia oddelení jednotlivých budú tieto staré preverené štruktúry. Čiže dá sa to v podstate do veľkej miery chápať. Je to proste taký štát v štáte a to asi aj do veľkej miery robí tú Formulu 1 takou zaujímavou, takou exkluzívnou, takou špecifickou. Je to takový exkluzivní klub pilotů a manažerů. Já bych jenom v rychlosti, James Key, že ho dostal vyhazov z McLarenu, šel do Alfy Romeo, Pat Fry po vyhazovu z Alpine šel do Williamsu, David Sanchez nespokojen ve Ferrari a odešel do McLarenu, že jo, kde se de facto postaral o to vzkříšení v tom aerodynamickém oddělení, k tomu se taky ještě dostaneme. Jan nebo Jean, nevím, Monshaw, ten dostal výpověď v Alfě Romeo a Frantost, že jo, všichni víme, že bude končit na konci sezony v Alfě Tauri. Je u tebe nějaká změna, která tě hodně šokovala nebo překvapila, ať už příjemně nebo nepříjemně?
Tak to zemetrasenie v tom Alpine naozaj, že to zasiahlo veľmi veľa ľudí naraz. To ma dajme tomu tak veľmi prekvapilo. Čo sa týka Jamesa Keya, absolútne nie. Aj keď som čakal, že možno vyvodenie zodpovednosti za to auto príde neskôr, ale teda prišlo skôr, čiže fajn, pre Alfu Romeo to môže byť zase dobrý krok, že ho zobrali vzhľadom na rok 2026 a opäť nové technické pravidlá, takže tam si to kľudne môže pekne sadnúť. A čo sa týka Davida Sancheza, k tomu možno len, že tam do veľkej miery prispelo to, že oni majú veľmi dobré vzťahy s Andreom Stellom, takže aj toto veľmi prispelo k tomu, že Davida Sancheza to motivovalo prejsť do McLarenu. Takže asi toľko zmeny patria k životu a vravím, no Alpinu hlavne, no to fakt môže len prospieť. Neviem si predstaviť, že by to bolo horšie, že by sme Alpín videli niekde na úrovni Alfa Tauri pre Boha. To asi nehrozí s ich zázemím. Pojďme se podívat na další mini příběh, který nabídla první polovina sezony, a to je trojlístek Lewis Hamilton, Max Verstappen a Fernando Alonso. Pouze tito tři dokázali bodovat v každé velké ceně. Ta exkluzivita se tímto dále a dále zvýrazňuje a mě to celkem dost překvapilo, když jsem si tuto statistiku našel na Twitteru. A o čem to hovoří? Hovoří to o tom, že se nějakým způsobem opravdu rozevírají ty kleště, nejenom v rámci nějaké schopnosti pilotů, ale ještě v rámci spolehlivosti, v rámci rychlosti a v rámci toho, že každá trať nabízí něco jiného, má jiné požadavky, ať už právě na zmíněnou aerodynamiku, která podle mě sehrává klíčovou roli v této první polovině sezóny, ale jde o to, že spousta týmů tak, jak nepodchytila právě ten úvod sezony, tak věřím tomu, že toto je výsledek. Hamilton, Verstappen, Alonso, pouze títo dokázali v každém závodě bodovat. Já si myslím, že toto je jeden z těch výstupů, které jsme mohli čekat. My keď sme sa o tom včera bavili, mňa to až šokovalo. V podstate zrovna je to táto trojca, ale myslím si, že si to vystihol veľmi presne. No, ono naozaj to hovorí zároveň o aktuálnej forme tímu a samozrejme nejakej tej technickej pripravenosti a spolahlivosti. A ďalšia vec je, že to hovorí aj o zabehnutých procesoch v rámci už teda týchto troch veľa skúsených matadorov, hej, že naozaj sa to snúbi s nejakou aktuálnou aj športovou formou. Veľmi pekne tam vidno aj zohratú prácu napríklad so svojím inžinierom, takisto to súvisí aj s ich skúsenosťami a citom jednoducho pre ten závod. Hej, že vtedy tlačím, vtedy netlačím hlavne, čo je možno veľakrát ešte dôležitejšie, že teda ako sa správať, kedy trochu zvolniť to tempo, kedy šetriť pneumatiky, ako k ním pristupovať a tak ďalej. S každou traťou sa to samozrejme mení, takže títo traja géniovia nám zatiaľ ukazujú, ako sa to robí a že v podstate aj ich týmy nie sú v úplne zlej športovej forme, ktorá možno aj z môjho pohľadu má, hlavne teda v prípade Red Bullu a Mercedesu má minimálne gradujúcu formu, hlavne teda čo sa týka Mercedesu. S tým Aston Martinom už je to horšie, ale sa isto dostaneme. Takže asi toľko jednoducho. Snúbi sa tam presne všetko to, čo jednoducho potrebuje mať úspešný pilot. Takže zase v konečnom dôsledku áno, človeka to asi neprekvapuje. Viem, že asi by si tam možno videl radšej Georgea Russella, ale teda ten... Už nie. Vlastne áno, bavili sme sa o tom minule. Takže asi toľko, klobúk dole pred týmito pánmi. No a právě, když jsem lovil další statistiky, protože statistiky a grafy to je moje, tak myslel jsem si, že ruku v ruce s tímto efektem půjde i další statistika, která se týká pilotů, kteří se vystřídali na pódiu. Loni celkem 7 rozdílných pilotů se vystřídalo na pódiu v rámci celé sezóny. Letos jsme teprve v polovině sezóny a už tam bylo 8 rozdílných pilotů.
těchto 8 pilotů pochází ze 6 týmů. Takže je tam vidět, že právě v korelaci s tím předcházejícím tématem, spolehlivost aut, často některá auta, která jsme mohli očekávat na podiu, odstoupila z závodu, tak právě proto se tam promíchalo to pořadí těch pilotů a právě proto ta cesta k pódiu byla pro některé alternativní piloty, nechci říct jednodušší, ale otevřenější. Velké oživení, dobrý trend, dobrý narůstající trend, že tam vidíme kromě Maxe Verstappena nějakou tu rotaci na těch druhých a třetích místech, ale každopádně je to dobrá zpráva pro sport, dobrá zpráva pro vyrovnanost a rozhodně protiargument vůči těm, kteří tvrdí, že Formule 1 je pořád veľká nuda. Tak hej, no pokiaľ niekomu vyslovene nevadí, že potrebuje za každým iného víťaza veľkej ceny, tak rozhodne to nuda teda nie je. Je to možno ešte mi tak napadá, že hlavne je zaujímavé, že teda 8 ľudí zo 6 tímov. To je fakt dosť dôležité a podľa mňa to ukazuje aj trochu špecifickosť tejto sezóny, alebo teda celkovo týchto technických pravidiel, že jednoducho, ako by som povedal, že veľmi dlho trvá, kým sa ten rošt nejakým spôsobom že ujednotí z hľadiska možno celkového vizuálu tých aut a rôznych technických riešení na jednotlivých častiach teda toho auta. Príde mi, že stále sú tam ešte veľké rozdiely a stále sa nedá povedať, že len ten najlepší by mal tie najlepšie riešenia. Takže možno ešte aj toto je taký vplyv, že preto vidíme teda už v prvej polovici sezóny toľko pilotov na štarte. Nehovoriac o tom, že naozaj tie kvalitatívne zmeny v rámci rýchlosti sa dejú veľmi rýchlo, ako vidíme napríklad u McLarenu, ktorý nám všetkým jednoducho otvoril ústa a stále na nich čumíme s otvorenými ústami, že proste, čo sa to stalo teda s tým autom. Čiže dá sa to fakt aj rýchlo. Takže toto sú za mňa také dve premenné, čiže bude úžasné, ak by sa ešte tento počet zvýšil, dajme tomu v druhej polovici sezóny, aj keď objektívne treba povedať, že tá šanca je malá.